Bapak sih Třeba já jsem chtěla jít domů, že jsem Evnička ještě jednou tam zavřeli v pokoji a prostě hodinu byli jenom spolu a jako ty ostatní jako seděli na gauči a čekali. Ta srdíčka vždycky narozeninové oslavy. Může pozorovat no ano, taky vystavuji. Psalo něco a dneska mi už konečně máma odpověděla, že ji můžu teda dát, tak já jsem jí psala, že jo, že furt nevím cenu, že ji napíšu až v neděli, že budu na počítači. Teda to mám i někde v mobilu, že se to nechce hledat, já vím, kde to je v tom počítači, někde je to v tom mobilu. A hledat, kolik jsem tenkrát platila, tak to bylo právě. No a tak jsem mi napsala, že ano, jo, to je ještě něco, a nemáš mi tyhle ty demony, jak si říkáš, kam já říct, já jsem to sama viděla. Ježišmarja, já tě už máš tam, to je dobré, já jsem se jde na obobu, myslím si, že už je to jedno. Zrovna dneska, už to asi nevytrhneš. Ahora alguna grande. Dneska mám tam